Vedle spolupráce na poli partnerském i podpisu nových hráčů vám máme tu čest představit i novou posilu do mládežnických týmů Dukly Jihlava, několikanásobného mistra extraligy Michala Broše. Michale, jak se zrodil váš příchod sem do Dukly? Tak oslovili mě tady činovníci od mládeže a volal mi Viktor Ujčík s tím, že výhledově k té příští sezóně a k nějakým změnám, který nastávají, co se týče organizace těch soutěží juniorských a dorosteneckých, tak jestli bych neměl zájem nějakým způsobem posílit tadyhle akademický štáb a přidat ruku k dílu, aby ta příští sezona dopadla ke spokojenosti všech. A ve chvíli, kdy já jsem řešil zrovna svoji budoucnost na další sezonu, tak tahle ta nabídka mi z těch všech nabídek, které jsem měl, dávala největší smysl. A tím, že jsem byl v kontaktu tady s klukama z Jihlavy už nějakou sezónu zpátky a s Viktorem jsem působil ve Finsku a znám se s ním dlouho, hrál jsem s nimi na Spartě, tak nějak tenhle klub sleduju dlouhodobě a mám o něm větší přehled než o spoustě jiných klubů u nás a už párkrát, jak jsem říkal, jsem jako uvažoval, co bude dál. A Jihlava byla určitě jeden z klubů, který jsem si dovedl vždycky představit, že bych mě působil, a tak jsem tady. Takže asi i víte, že se tady snažíme hodně zapojovat mladé hráče do A týmu. Loni byl třeba projekt Nejlepší junior, že bude mít premiéru v Ačku a podobně. Takže je vám to blízké? Určitě, no, taková jedna oblast, ve který český hokej pokulhává, je právě rozvoj, takový to jednoduchý slovo, který ale má spoustu významů a ne vždy úplně dochází k naplňování toho významu, toho slova. A za druhý je to jako oblast, ve který se cítím silný a která mě tak nějaký nejvíc jako baví, zajímá a vnímám v ní prostě největší potenciál, nebo je to jednoduchý, bez výchovy těch mladých hráčů nikdy ten dospělý hokej, ten opravdový hokej potom nebude tam, kde by měl být, takže je to hřiště, na kterým hraju rád a ve kterým cítím největší potenciál pro svoji práci. Možná touto otázkou lehce odbočím, jak vy vnímáte to, že vlastně mládežnické soutěže jsou už hodně dlouho přerušené a de facto hráči nehrají, nemohou se rozvíjet. No, podle mě je to průšvih. A znovu opakuju, samozřejmě výkladní skříň profi soutěže, první a druhá nejvyšší soutěž hokejový, ty zaplať pánbůh, že se rozehráli a že tu sezónu s největší pravděpodobností dokončí kompletní, tak jak byla naplánovaná a jak by to mělo být. Ale ruku v ruce s tím hned v závěsu se podle mě měl nastartovat i ten mládežnický hokej, protože pokud znova jednodušeně se vrátím k tomu rozvoji, pokud nevychováme ty mladí, pokud ty mladí nebudou mít příležitost každodenně se rozvíjet, trénovat a pracovat na tom, aby si tu extraligu v budoucnu mohli hrát, tak prostě nebude na koho chodit do hlediště, až se ty diváci budou moct vrátit a ta extraliga takovou kvalitu nikdy mít nebude. Poslední otázkou se zeptám, prozradíte fanouškům a všem kolem Dukly, jakou pozici budete zde v mládeži zastávat? Budu hlavní trenér juniorky a akademie. Takže já vám tímto děkuji za rozhovor a uzavřu Palion One a Jihlavasa. Kýtoxia, kýtoxia. Děkuju.